Dobrý den, dovolali jste se na automat podávající informace o odjezdech a příjezdech vlaků. Řekněte prosím, jaký spoj hledáte. Dobrý den, Jančovec u telefonu, já bych chtěl rychlíky na Prahu. Odkud chcete jet do stanice Praha hlavní nádraží? Z Plzně na Smíchov. Ze stanice Plzeň hlavní nádraží odjíždí rychlík v 17 hodin 17 minut a v 18 hodin 38 minut přijede do stanice Praha Smíchov. A další? Další rychlík odjíždí v 18 hodin 29 minut a přijede v 19 hodin 50 minut. A ještě kdy to jede zpátky, někdy v 10. Rychlík odjíždí v 22 hodin 12 minut a přijede v 23 hodin 33 minut. A budu přestupovat někde? Nebudete přestupovat, jedná se o přímý spoj. A jízdenka stojí kolik? Jízdenka stojí 63 korun. Děkuji, nashledanou. Nashledanou.